Já vás vítám na svém kanále a dneska mám pro vás digitalizaci, kterou jsme tady zatím ještě neměli. Je to Brailovec ve velikosti H0 od firmy MTB. Na tuto lokomotivu samozřejmě zatím ještě nemám dekodér. Čekám, až se mi vrátí z nahrání od pana Smutka. Ale i tak si můžeme všechno připravit a na konci tohoto videa už samozřejmě bude hotová verze, včetně dekodéru. Na tento typ lokomotivy zatím nebyla vytvořená ozvučnice, nebo vytvořenou ozvučnici mám, ale není ještě v prodeji ani nikde jinde, protože samozřejmě jsem čekal na to, až ji vyzkouším i v reálu, jestli všechno funguje a padne tak, jak má. To znamená, že jako první vyndám propojku a připravím si místo pro ozvučnice. Tato lokomotiva, bohužel čekal jsem, že pan Váňa vlastně použije stejný rám, jako je u Bardotky. Bohužel k tomu tak nedošlo, nebo bohudík. Je to vcelku jedno, si myslím. Každopádně pro mě by to ušetřilo práci. Ale samozřejmě věřím, že určitě měl i nějaký jiný plány, tudíž proto došlo k změně toho rámu. Nicméně, proto já jsem si vytvořil dva typy ozvučnic. Jedno je verze A a druhá je verze B. Je to tam i trošku vidět. S tím, že Ačko se dává do kulatého otvoru, který je tady předpřipraven na zřejmě jiný typ reproduktoru, případně samozřejmě nějakou ozvučnici jiného typu nebo jenom reproduktor. Ozvučnice se nemusí nějak lepit, protože ten tvar tady je konický, tak jako tvar té ozvučnice. To znamená, že ji jenom jednoduše takhle vemu a zatlačím do rámu. Šup, hotovo, drží. Druhá verze, ta je zase upravená tak, aby nám šla tady přímo na ty cesty, kde vedou vodiče, kde vedou tadyhle ty pružný plošní spoje, tak, aby nedošlo k jejich poškození. To znamená zase jednoduše vemu. Mám to přichystaný tak, že se ozvučnice namontuje někam ke konci toho výřezu z toho důvodu, aby nedošlo k přílišnému napětí právě na těch zmíněných cestách. A opět jí tam jednoduše takhle zamačknu. Hotovo, montáž velice jednoduchá. Drátky si tady dám takhle pěkně na stranu, vyzkouším si, aby mi to nikde nepřekáželo a nedělalo to neplechu. Jako další propojíme vlastně reproduktory mezi sebou. Vlastně není to dělaný, ty desky nejsou dělané tak, aby tam bylo těch vývodů na ty reproduktory vícero, což ale zase není žádný extra problém, protože my můžeme vytvořit si jednoduchou propojku, zase drátek si můžeme nechat o něco delší, v lokomotivě je místa dostatek, to znamená, že jednoduše takhle projdeme na druhou stranu. Přibližně, já nevím, 2-3 cm od konce si drátek takhle oholíme, aby nám tam zůstala stále ta izolace a měli jsme vidět to jádro toho kabelu. Tak. A jednoduše ho takhle dáme, na něj naneseme pájecí pastu. To uděláme na obou vodičích. Vodič samozřejmě zbytečně neohýbáme, nalámeme a jednoduše ho natřínujeme na místo, kam patří. Jeden. Druhý.
třetí. Čtvrtý. A provedeme montáž na náš reproduktor B. Drátky budu nechávat tak, jak jsou, ať tam máme nějakou rezervu, takže zase nanesu pájecí pastu. Upravíme drátky tak, aby nám nepřekážely dekodéru. Z jedné strany, z druhé strany. A rezervu ponecháme v lokomotivě. Točíme. A to stejnou věc opakujeme na ozvučnici a takže nalétujeme vodiče. Přebytky zase ponecháme. A osadíme dekodér. Tak, dekodérek nám dorazil od pana Smutka zpátky, takže si ho osadíme do brejlovce. A vyzkoušíme, jestli nám bude vůbec hrát. Tak, vypadá to, že je zasazený dobře. Takže si přichystáme testovací stolici. Tak, uděláme zase takovou mírnou debordelizaci, nebudeme to moc přehánět, protože se to tam zase vrátí. Něco jako takovej covid. Tak. Nastavíme si podvozky. No a samozřejmě zkusíme někde vyhledat centrálu. Tak, centrálu jsem našel, tak mašinu vyzkoušíme. Tak, světla nám svítí, koncová taky. Mašina jede. A i troubí. Thank you.
děkuju pěkně. Ještě můžeme upravit horní reflektor a dáme ho dál kolej. Zadekujeme, krabičku schováme. Tak, sem dáme mašinu, zavřem a vyzkoušíme ji na testovacím ovále. Tak, můžeme se ještě, jak se ten brejlovec zavírá, pač tady je to takový teda jako docela hektický. Tak, protože drží jenom z jedné strany jde. Tak, máme hotovo. Teď vyzkoušíme na oválku, jestli všechno funguje, jede jak má a může frčet k zákazníkovi. Takže jdeme na to. Provedeme si zkoušku jízdních vlastností. Tak, světla, horní reflektor, koncové osvětlení. Sezeny, dva retrovictory.